Mojí největší nevýhodou v politice je, že jsem venkovanem. Mojí největší výhodou v politice je, že jsem venkovanem. Tuhle větu si do záhlaví svých webových stránek nemohl napsat nikdo jiný než venkovan v politice, senátor Petr Šilar. Dobrý den, vážení přátelé, sestry a bratři. Martin Horálku uvedl mé nové webové stránky, takže, které včera jsme pověsili na web, takže už to nemusím dělat a nemusím také dělat reklamu, ale chtěl bych zde v mém příspěvku říci něco o tom, co znamená být dobrým hospodářem ve své zemi. Chtěl bych zde možná oslovit vás, kteří jste většinou z města, o tom, jak má vypadat, anebo jak by měl, anebo jak jsme byli zvyklí vidět našeho vesnického hospodáře. Proto jsem svůj příspěvek zařadil, protože jsem přesvědčen, že v naší politice, v naší zemi je nedostatek správných hospodářů. Chybí jich jako té pověstné soli. Být hospodářem nebo hospodinkou, to znamenalo na venkově ještě v minulém století zastávat určité principy, postoje, být viditelný a čitelný před ostatními lidmi. Držet slovo, být náležité dovednosti, být hlavou otevřenou a obdařenou selským rozumem. Prostě byl to vždycky v každé obci hospodář, který byl také pan tátou a který byl jaksi mluvčím a představitelem té obce. Připomenu historii a nemusím toho mnoho povídat, každý znáte z literární představ a románu Jana Cimburu, postavy Jindřicha Šikmona Bára, ale koho bych chtěl zdůraznit, tak to už se dotýká i naší trošku současnosti, byla postava Františka z filmu Všichni dobří rodáci, perfektním ztvárněním tehdy herce Brzo bohatého. A to je prostě, jestli vzpomenete na ten film, tak prostě vidíte typ člověka, který byl schopen svojí autoritou být skutečně hospodářem. Co mají tyto vzory společného a proč je chci zmínit právě v souvislosti s naší politikou a při naší ideové konferenci? Chtěl bych jenom několik postřehů vysvětlit, co to pro nás znamená. Dobrý hospodář má své místo tam, kde jsou jeho kořeny. A to často zapomínáme, mít své kořeny. Nemusí to být vždycky grunt s polnostmi, ale je to místo. Je to místo, kde je člověk doma, je to místo, kde má práci, kde je se svými blízkými, se svojí rodinou. Ten hospodář ví, že to, co má, mu odkázali jeho předkové, že ho to zavazuje k tomu, aby jejich dosavadní dílo neskazil, aby se rozvíjel a zveleboval pro své potomky. Mít své kořeny je si uvědomovat, že jsme v životě na cestě, ale máme se kam vracet. Máme své pevné místo, své hodnoty. A ty hodnoty jsou jiné než jenom tržní hospodářství a konzumní způsob života. Každý dobrý hospodář žije většinou ve společenství a vyrůstá v rodinném prostředí. Myslím, že perfektně to vysvětlil Marian Jurečka té naší rodinné politice. Nemusím vůbec dál pokračovat. Rodinné typy rodinných farem, rodinných obchodů, rodinných podniků jsou jistě známé a fungují jako ekonomický model. A s rodinou úzce souvisí ale také výchova a vzdělávání. A vzdělání, obrovský problém, který se dneska podceňuje, musí být kvalitní už od té základní a střední školy. Proto také, když chceme mluvit o hospodářích v naší politice, musíme podporovat školy a výchovu. Každá obec bez školy již není obcí, není vesnicí, ale jenom místem k bydlení, možná k práci, a to je málo. Proto naším principem musí být důraz na vzdělání. Proto pro naše starosty je tak nesmírně důležité, aby jsme v každé vesnici zachovali školy, abychom tam udrželi děti. Měl jsem možnost vidět několik studií ze západního světa,
které ukazuje problém, že ty obce, kde se zrušila škola a děti začínaly již v raném věku dojíždět někam dál, buď to do jiné větší obce nebo do města, ztratili za 15 let svoji existenciální nutnost se vracet zpátky do svého domova. Prostě už se vykořenili, byli pryč, nevraceli se zpátky. Venkov nám vymírá právě proto, že ty děti se nám nevracejí, jestli jich máme teda ještě dost. Když se člověk stane tím, který hýbe vesnici, musí si také jako hospodář uvědomit, že nejsme každý z nás osamělým ostrovem. Že žijeme taky pro své lidi ve svém okolí, ve svém obci, farnosti, spolku či jiném společnosti. Dobrý hospodář se v dobrém slova smyslu rozdává, aby o to, co více přijímal z přátelství druhých. Dnes se tomu říká moderně budovat znovu občanskou společnost. U nás na vsi se často připomínalo a připomíná, že musíme také dělat něco pro obec. A nebo být v některém spolku. Ne proto, aby jsem byl vidět, aby jsem se předváděl, ale protože to potřebuju pro svůj život. Proto taková podpora všech spolků na vesnici, hasiči, myslivci, zahrádkáři, včelaři, proto je pro každého hospodáře bylo potřeba třeba zpívat ve sboru, hrát divadlo, cvičit sokolu, fodlu a teda. Tohle je to pravé společenství, které vytváří vztah pro další život. Jestliže se vrátím ke vzdělávání, tak mám na mysli vzdělávání ještě, chtěl bych doplnit, vzdělávání v celém věku. To znamená, že hospodář musí být vzdělaný a neustále se vzdělávat. A to platí až do období seniorství, kde to skutečně nesmí být nemoc, ale místem, kde člověk může předávat své zkušenosti. Principem dobrého hospodáře musí být také vědomí, že na všechno nestačí sám, že musí myslet na sebe i druhé v době, kdy se nedaří, kdy se neurodí, kdy nebude tolik práce. Proto dobří hospodáři zakládali podpůrné spolky, většinou na principu družstev, vzpomeňme kampeličku, družstevní mlékárny. Tohle je přece ten princip zodpovědné solidarity jednoho s druhým. Dneska to můžeme vidět při práci našich sester v charitě, v diakonii. Být hospodářem je podle mého názoru víc, než být jenom majitelem nějakého pozemku či vlastnit budovu. Hospodáře nedělá vlastnictví, ale zodpovědnost tomu, co je nám svěřeno a o co máme starost. K čemu máme úctu, jako je život ve všech jeho formách, i v přírodě. Vzpomenu jednoho protestantského myslitele a humanistu Alberta Schweitzera, který na tom postavil celou svoji filozofii úcty k životu ve všech jeho formách. To je náš princip také ve vztahu, když se bavíme o politice, k životnímu prostředí, k ochraně přírody. Snad nejlépe je to vidět u našich hospodářů lesníků. Ti vidí před očima, co pro ně znamená práce jejich otců. Vědí, že to, co se sází, nebude pro ně, ale pro jejich vnuky. Proto jsem také přesvědčen, že dobrý hospodář je těm nejlepším ochráncem přírody. Je vzdělaný, pracovitý, je to zemědělec, rybář, lesák, včelař nebo zahradník. A nemůžou to pro nás být ti různí aktivisté, kteří svoji pravdu měří jenom silou svých řetězů, kterými se poutají ke stromům nebo k vratům elektrárny. Naším principem nesmějí být výkřiky a silná prohlášení, ale trpělivá, zodpovědná práce každý den na svém poli, v lese, v dílně, v obchodě, ve své domácnosti. Vrátili se zpátky k našemu venkovu zemědělství, musíme v našich principech zemědělské a venkovské politiky prosazovat na ty místa starostů, zastupitelů, poslanců, dobré hospodáře. Musíme o nich vědět a musíme tam dokázat připravit, aby mohli být skutečně hospodáři v politice. Těm nesmí být lhostejný současný vývoj neomezeného trhu, ať již evropského neazijského stylu. Měli bychom prosazovat i kvalitní práce a výrobky našich zemědělců, to znamená potraviny, které se nemusí dovážet a jsou vyrobeny u nás, jenom pro zajímavost. Kdybychom začali znovu a naše zemědělská politika našeho státu přijímala principy větší soběstačnosti, ušetřili bychom spoustu nejenom nafty, ale také silnic, které
dráždí kamiony ze severu na jih a z jihu na sever a ze západu na východ, jenom proto, aby nám dovezli syntetické mléko. Proč jsme... Nechápu, kde se ztratila ta hrdost. Proč jsme pod vlivem ceny nikoli v hodnoty a pořád se díváme jenom do ciziny. Chybí nám ty principy dobrého hospodáře. Teď možná za mnou běží na slajdu jedna báseň, kterou jsem si připravil. Je možná patetická. Je to báseň, kterou napsal kdysi můj otec, protože ho mám jako vzor, jako dobré hospodáře. Nebudu zde číst, přečtěte si ji na webovém příspěvku. Chtěl bych jenom připomenout, že buďte dobrými hospodáři ve své obci, ve svém kraji, v celé naší zemi. Děkuji.